Byla jednou jedna zem. Ta se jmenovala Zubozem. A v té zemi královal moudrý král Králík. Udržoval svou zem krásnou a čistou. Nejvíc dbal na to, aby si všechna zvířátka pečlivě čistila zuby. V zdravém těle zdravý duch. V zdravé zemi zdravý vzduch. Nebylo na světě hezčí země a spokojenějších obyvatel. Zubní pasta ale někdy dojde každému, však to znáte. I stalo se tak v naší Zubozemi. A tak se král Králík vydal doplnit královské zásoby. Když odcházel, kladl zvířátkům na srdce, ať si stále svědomitě čistí zoubky. Králíkova odchodu využil král Cukrál ze sousedního království. Jeho země vůbec nebyla pěkná. Platil zde totiž přísný zákaz zubní pasty a čištění zubů. Všude se povalovaly obaly od bonbónů, rozšlapané láhve od limonád, zvířátka chodila oholy z cukrového špalku a na zahrádkách místo mrkve rostly odpadky. A nikdo neměl zuby. A tak si vůbec nerozuměli, až si nakonec ani nepovídali. Tenhle král totiž vládl cukrovinkovou mocí a chtěl Zubozem zubožit stejně jako svou vlastní zem. A tak se Cukrál, převlečený za lišku, se svými bakteriálními pomocníky do Zubozemě tiše vkradl. Nenechte Cukrále zničit Zubozem, pojďme všichni Zubozemi na pomoc.